Dobrý den. V této ulici, kousek za Dukelskou hasičárnou, je celkem nenápadný dům. Ovšem nechce se mýlit. Bydlení v něm je přímo úžasné. A byt, který vám nabízím, splní snad každé vaše přání. Například přejete si balkon, garáž a bezpečný dvorek pro děti? Splněno. Nebo chcete nový byt plný světla, elegance a pohody? Toto přání je rovněž splněno. A nebo toužíte mít spoustu úložných prostor, velkou koupelnu a krásnou kuchyň? Vše splněno. Myslíte, že přeháním? Já myslím, že ne. Posuďte sami, jak pěkně je byt vyřešen. Byt se pyšní nejen uzavřenou před chodbou, ale i prostornou vstupní halou, kde najdete vstup do všech místností. Tento centrální obytný prostor je přirozeně rozdělen na pracovní a odpočinkovou část, včetně balkonu, do klidného dvora. A jako bonus vám majitel zdarma poskytne i kompletní designový návrh těchto prostor, zpracovaný bytovým architektem. V ložnici zůstává tato skříň a prý se tu moc krásně spí, protože pokoj je na sever. A tento pokoj teprve čeká na své využití. Velká koupelna je sen snad každého. Je zde příjemné podlahové topení a přímo obří sprchový kout. Samostatná toaleta je zde samozřejmostí. A tato komora ráda přijme všechny vaše poklady. A nyní si všimněte detailu bytu. Koupelna má přirozené větrání, podlahy jsou z přírodního dřeva a celkem nenápadná kuchyň je skvělá. Linka má poměrně velkou pracovní plochu. Je zde indukční deska, multifunkční trouba, odsavač par i mikrovlnka s funkcí páry. Navíc zde najdete skrytou myčku nádobí a lednici s mrazničkou i šuplíky s tichým dorazem. Moderní lesklý povrch linky nezanechává otisky prstů a je velmi jednoduše udržovatelný. Ještě se podíváme do šikovného sklepa a do garážového stání, které je přímo pod okny. A co bezpečnost? Ta je zde na jedničku. V domě i na domě jsou bezpečnostní kamery a vstupní bránu ovládáte mobilem. Takže paráda. Jo, ještě jsem zapomněla. Na dvoře je i parkování pro návštěvy a dům má moderní nákladní výtah. A perlička na závěr. Fond oprav je pouhých 877 korun a byt je volný i hned. Takže pokud hledáte kvalitní byt za dobrou cenu a chcete se hned stěhovat, neváhejte a přijďte na prohlídku. Těším se na setkání.